Je klidná, nenápadná a svá. Obec Kosořín nejspíš jako každé podobné místo žije tak trochu vlastním životem. Další příběhy se píší za zdmi jednotlivých domů, mnohdy staré staletí. Za brány jednoho z nich jsme se podívali i z Basketmánií. Ahoj, jmenuji se Jirka Jelínek, hraju za BC Kolín, mám rád zvířata, mám nešední koníčky, taky se jmenuji Jirka Jelínek a důkaz je tady za těma dveřmi. Co já si pamatuju, tak zvířata tady byly od jak živa. Ovce, králici, to měl taťka a já jsem se k holubům dostal čirou náhodou přes tátovy ovce, kdy nějaký starší pán měl a mi se hrozně líbily. Tak už od malička je to třeba 15 let, co tady jako první holuby. Občas tam sednu, koukám na ně, jako když jsem třeba naštvaný, tak mě to uklidní. Momentálně tam mám druhy 4. Je to takový, někdo preferuje jenom jeden druh, je to lepší. Pak tam můžou vzniknout nějaký neplechy, že každý druh vyžaduje něco jiného. Ale když jsem začal, tak už jsem jich prošel, takových asi 10 druhů už jsem vystřídal. No. Jinak co je druhů, co se týče, tak sám bych tak asi 100 jich řek, plus všelijaký divoký a cizokraní, tak jich kolem 1000 bych se jako troufnul říct, že jich bude. Tak teď jsme vlastně u nás na dvoře, tady to je jakoby naše stodola, kde je všechno to zvířectvo, seno, zrní, plus různý stroje, co jsou kolem toho potřeba. Můžeme se i podívat na holuby, jestli chcete. Tak náročnost, co se týká, tak je spíš časová, než nějaká jiná finanční a takový, protože je akorát potřeba sledovat ty holuby, jak se páří a co nedělá dobře, který pár, ten vyměnit s jiným párem, prostřídat samce, samice, aby člověk udělal jakoby ty holubata, který vyhovují standardu a pak to mohl dát na výstavu, měl z toho nějaké ocenění, úspěchy, což pak i se pořekne mezi chovatelem a koupí spíš ty holuby nebo vymění se mnou, než s někým jiným. Tak já jsem na výstavě jezdil spíš jako malej, protože teď se to s basketem moc kloubit nedá, že ty výstavy jsou víkendový, ty holuby se tam musí zavíst třeba ve čtvrtek, v pátek a v neděli až pro ně. A jelikož jsou tréninky a takový ty významnější výstavy jsou vzdálenější, takže poslední dobou jsem nejistil, ale určitě do budoucna bych zase chtěl. Tohle je v podstatě chovný oddělení, kde jsou jakoby všichni holuby přes chovnou sezónu, přes léto. Momentálně jsou tady jako samice, že samci jsou, ty jsme viděli předtím, ty jsou v jiném holubníku. Je to jakoby lepší z hlediska toho následovného páření, že pak ty páry se všechny zasednou ve stejnou dobu zhruba a je to výhodný v tom, že každý holub snáší 2 vajíčka, když se stane, že je jedno neoplozený, tak to můžu dát pod ten jiný pár. Tím pádem oni mě znova zasednou, můžu znova odchovat víc holubat. A třeba když to vezmu, tak tady, když vezmu tady toho, tak to je mondén, to je teda holubice mondéna. Tady u těch holubů se posuzuje, to bylo dřív plemeno vyšlechtěný přímo na chov těch jatečních holoubat. Když bych ji potřeboval na výstavu, tak potřeboval by mít co nejmenší hlavu, o trochu kratší ocas než má a důležitý je ještě, aby jí nebyly vidět skoro nohy, aby tam měla peří. Tohle je zase holubice texana, to je víceméně jediný druh, který u něj jsou holubice různě barevný a holuby jsou vždycky bílí. Platí tady to samé, kdybych chtěl na výstavu malá hlava, co nejkratší ocas a křídla, aby ten holub jako vypadal robustně. Kosořín beru určitě jako domov, protože jsem tady vyrůstal, odmala jsem tady byl, takže bych se sem jednou chtěl určitě vrátit po kariéře. A ty holuby bych určitě chtěl mít i do budoucna.